Red Dead Redemption. Je škoda, že tady není jak poznat, kdy pojede vlak, protože teďko by se to přímo hodilo. Protože já se potřebuji dostat sem, nemám tady ještě tady nikde v Tumbleweedu ani v Gaptooth Bridge žádný způsob, jak se tam dostat tou drožkou. A ten vlak vypadá, že jede zhruba někudy takhle tamtím směrem. Ovšem, to by musel přijet, že? Nevadí, tak si tam dojedeme takhle hezky na koni. Říkám na koni, ne na psovi. No. Tak, tady ta cesta byla zbytečná, tak jsem to doufám, nezapomněl střihnout. Protože to byla pěkná nuda, bylo to dál než se zdá. A tady někdy by měl být set. Jaký to překvapení, že jo? Že bych se ta našel na hřbitově, to bych vůbec nečekal. It's like that, is it? Huh? Not talking to Seth today? Oh, the old silent treatment. Oh, whoa. That's quite a stench. Hey, Seth. Seth, come back here. Oh, hey, partner. I was just looking for you. Looking for me? What? Over there? How you doing? I'm good. Well, see you later, partner. Where you going, partner? Nowhere. Okay. Nowhere wouldn't happen to be where that thing you're looking for is kept, would it? No, sir. No, sir. Come on, partner. Okay, I was just fooling. Partner, you know, the thought of that treasure does funny things to me. According to the map, it's somewhere in that big abandoned house. Jo, tak těch tady bude určitě jenom pár v celý týhletý zasraní poušti. Říkám si, že bych někdy možná přešel na nahrávání do AV1, jenomže YouTube to stejně skurví, že jo? AV1 má být takový ten velký kodek, takový ten ideální nový standard pro let's play a streamy a podobně. Hej, co? Za prvý se s tím pracuje úplně na píču s tím kodekem, a za druhý... to je škoda mluvit. Asi teďko nemám chuť řešit AV1. Zvlášť když vím, že mi to YouTube vždycky skurví. Já jsem se díval, jak vypadají ty videa na tom YouTube. Jednou jsem tam i to nemohl rozdechat, tak jsem tam hodil screen do komentářů. A to je fakt příšerný, to je k zblití. Takže, mně se stačí držet starýho dobrýho HEVC a je to v pohodě. Tu už mám vychytaný. A je to. Jak can be happening? To se děje úplně běžně se té. Kamkoliv přijdu, tak mě tak chce někdo zabít. Ale takovej John Marston už je na to zvyklý, po tom co zažil v Red Dead Redemption 2. Tady někdo střílí šípama, nebo co to tady furt lítá? Kdo ví? A máš to. Headshot, píčo. Už jsem si trošku zvyknul na to ovládání. Takže už to není tak příšerně divný jako na začátku. Ale dneska jsem dohrál Need for Speed Pro Street. Já vím, že v době, kdy se tady objeví tuta hra, nebo tady ta část, nebo konkrétně tuto video, bude trvat ještě asi týden, než tady doběhnou ty Pro Streety. Ale už teďko mám možnost začít hrát něco jiného. Ovšem neuploadovat to.
A já jsem se rozhodl, že to bude Talos Principle 2. Který jsem si koupil jenom tak čistě náhodou, protože jsem chtěl jedný štětce dát na profil Klauniádu. No to jsem jí taky dal, jenomže když jsem jí to tam chtěl dát, tak jsem neměl žádný body, tak jsem si říkal, ty vole, tak já si budu muset něco koupit. Ale přeci se nebudu kupovat nějakou píčovinu za 50 euro, si koupím nějakou pořádnou hru. A tehdy se objevilo, nebo já jsem našel ve svém seznamu přání právě Talos Principle 2. A musím říct, z první odehrané hodiny, že to je sakra dobrá hra. Počkáte, ještě někdo? No jo, jenomže to může být úplně kterýkoliv okno, že jo. Ale někde, jo tady. Jo, teď vole, tak se tady kurva snažím, ne? Vypadám, že si tady vybírám náplň do koblih. To by chtělo brokovnici. Mám nějakou, mám. Tak se ukažte, svině. To je blbý, co vystrkoval hlavu, to je docela rizikový. Počkej, dobrý. Ale to je hustý, že tady jde dělat tuto. Z jedné strany na druhou? To jsem třeba nevěděl. Dobře. A co si asi myslíš, že tady celou dobu dělám? Taky mě napadlo, že bych někdy, když takhle oprašuju některé ty staré hry, mohl oprášit starou dobrou kampaní Call of Duty 2. To jsou CODčka, kterých jsem se nahrál neskutečně moc. Samozřejmě bych to hrál na veterána, když už. To bych vůbec nebyl špatný nápad, hele. Sice jenom, zahrát si občas nějakou starou hru není špatný. Tam bych na rozdíl od tady Red Dead Redemption mohl mířit dokonce klávesnicí a myší. Tak, ať se neřekne, že tady nelutím těla. No já nechápu, o čem to mluví se to, jo? Koho chceš prostě vykuřovat tady? Co to je kurva za stůl? Aha. Jo, nahoře. Sorry, aha. Já furt vidím něco modrýho, že je tady na tom patře. Ne, ty vole, zase jsem si spletl, tuto jsem chtěl, ano. Hele, tady máš nějaký poklad, vole, to je asi to, co celou dobu hledáš. No, podle toho, podle té reakce nejspíš, jo. Of this very long, long tunnel. Seth's gonna be rich after all these years. Po co, že tam nejde nějakou plnou sračku, třeba hlínu nebo něco. Mokrem. Byla tady jedna bedna, kterou listvo vykopalo a byla v tom jenom hlína. Nakonec se ale všichni shodli, asi aby si nemuseli pobrečet.
Že přece jenom Země je nakonec to nejdůležitější na světě. Právě. Většinou, když člověk chce otevřít bednu, na kterou čeká velké dlouho, ve který má být něco velkého, tak to bude úplná sračka. No tak ty hlavně, ať ti neupadne, když je skleněný. And you can come up with another excuse to go exhume one of your old friends. Hunting dead man's treasure ain't done me no favors. Sure. Sure. I'm ready for the living. I'll see you and Mr. West Dickens over at Fort Mercer when you gentlemen is ready. Excuse me, mister. To je mi líto, no, že neměl z toho větší radost, ale bohužel. Ty vole, to je kvalitní bordel, co? Co piano funguje, to asi nevyzkoušíme. Teď je spíš otázka, kudy ven, asi tady. Wow, takový pěkný pohled. To jsem nečekal. No tak jo, co dál? To Bčko bylo někde, ano, tady poblíž a tady ještě něco. Funny man, hele, to bych klidně vyzkoušel. Když tady přiběhne můj kůň. Ale no tak, neříkej mi, že tohle to nikdy v životě nikdo neskoušel přeskočit. No dobrý, aha, jsem jenom debil já. Počkej, já jedu na špatnou stranu. Jsem si teďko zkusil pár dní zpátky jenom tak zapnout na chvilku Red Dead Redemption 2. A jo, to je ovládání, to je úplně jiný level ovládání. To je úplná nádhera. A ta grafika a všechno, absolutně boží. Tak, počkat, já vlastně nejedu za Bčkem, já jedu za tím Funny Man, ať už je to cokoliv. Tady někde. Tady dole to asi nebude, já bych zkusil vyjet tady asi nahoru, jestli to tam pojede. Ta cesta. Ale. Tady něco je. Jo, ale dole, co? Mi to ukazuje. Čekaj, ale jak se tam šlo dolů? Tady se odehrávala nějaká ta mise, kde jsem se tady hrával od někud z těch tunelů. No, tady asi ne. Tak bych si dokázal představit, že tady někde bude vchod dolů. Ale to vypadá jako, ale to bych si mohl rozbít trošku, co? Slušně. Tak jinak.
Aha, jo, až takhle. A počkat, tak odkud jsem vyjel v tom případě? To přece za tu dobu to nemohlo takhle se zasypat a zarůst. To nedává žádný smysl. Jako, já tam klidně skočím, ale nemyslím si, že to přežiju. Nebo takhle nějak? Kurva, co je? Co je? Jo, to je had. Aha. A máš to. Ale tak to fakt nevím, jak se tam dostat. Tady už je to blbost. Možná tady nějak po těch kolejích, ale ne, ty vedou zpátky. Ježiš Kriste, do prdele, no tak. Ty vole, dobře, tak pádů bylo pro dnešek dost. A pokud se tady nedá někam dostat, někudy dostat tam. Ale možná, že tohle bude ono. Možná bych tam klidně jel na koni. Kdo ví, jak je to dlouhý. Ježiš, to je doba. A on není schopný ani... Jo, už dobrý. Jo, dobře. Ten se s tím nesere, co? Jo, geniální, super, takže tady celou dobu čekám, abych přišel na to, že to nejde tam dojet s koněm. Já budu doufat, že mě to aspoň dostane k té misi. Ale vypadá to, že i jo. Super. Jo, to ti věřím, kámo, když jsi tady, vole, spoutaný v podzemí. Tak povídej. V čem je ten problém, kromě toho, no, že jsi v takovéhle situaci? Jimmy, I didn't know you were a miner. I'm not, sport. This is the first time that I've ever been underground. But I like getting a preview of being buried. It should be fun, but not funny, what? Your eastern wind is wasted on my dumb western brain, sport. Oh, don't worry, you're not missing much. I'm beginning to think that this article will be better written on a tropical island in the arms of a beautiful maiden. Interesting idea. Now, can we get out of here? Yes, please. Hádám, že to asi nebude úplně... Počkej, co? Aha, já jsem čekal na nějakou přestřelku. Ale tady pan Funnyman se úplně v pohodě dokáže zdrhnout sám. Kurva, co? Čekat, je tady jistý problém a to je to, že si nepamatuju, kudy jsem přišel. Ale počkat, pokud on ležel tady, tak to muselo být někde... odsud. Kurva, já se v životě nedostanu ven. Tak to je v píči, aha. Ježíši Kriste, to jsou problémy. No tak to je pěkně v prdeli, já nechápu, jak jsem se mohl ztratit. Když jsem ušel nějakých 20 metrů, maximálně 30, než jsem došel k tomu chlápkovi. A ty vole, na cestě zpátky se dokážu ztratit? Tak to můj orientační smysl je absolutně na hovno. Kde byl? Já už nevím, kde byl. Důležitá informace je taková, že jsem ušel jenom kousek, abych se dostal k němu.
A tipnul bych si, že cesta ven bude někde tady. Jo, dobrý, ty vole, už jsem se fakt bál. Dokonce ten na mě čeká mi kůň. Ještě, že jsi se mnou nejel dovnitř, tam se dějou příšerný věci, lidi se tam ztrácí, protože jsou úplně čurácí bez orientačního smyslu. Tak jo. A teďko to Včko. Každopádně, co se toho AB1 kodeku týče, mně se líbí myšlenka, že tady bude jeden hlavní kodek, dokonce svobodný a tak všechno, nezatížený žádnýma licencema a tak dál pro streamy a let's play a tak dál. Já vím, že zatím to není úplně slavný, jo. Trvá příšerně dlouho, než se v tom dá nějakým způsobem posouvat v tom videu, když se to tím nahraje. A asi bych se na to musel pořídit druhou grafiku, abych to byl schopný enkodovat, protože já se držím od jistý chvíle pravidla dvou grafik. Jedna renderuje tu hru, ty vole, co? Jedna renderuje tu hru a druhá nahrává. Jo, od února tady mám systém tady dvou grafik. Tak, máte klid, ne? Tak můžete se vrátit zpátky do města, gentlemani, a vyprávět tady o Johnu Marstonovi, který vám právě zachránil půlky. Vám je to úplně uprdele, co? Tak jo, super. A abych to nahrával v AV1, což by mi nakonec pomohlo k tomu, jenom abych měl dobrý pocit, že nahrávám do svobodného kodeku. Tak bych si musel pořídit druhou grafiku, kterou by muselo být nějaký Intel. Nějaký Intel A370, nebo taková ta jejich úplně základní grafika. Nebo bych musel počkat, až AMDčko vydá nějaký Radeon 7500, 600? 600 už je 500, ale kupovat si 7600 kvůli nahrávání je úplná píčovina. Protože ta grafika tady jenom leží a jediný, co dělá, je, že enkoduje. Mr. West Dickens. Ah, Mr. Marston. How wonderful to see you, sir. How wonderful. Are we ready then? Yes, sir. Nearly, sir. Barely, nearly, sir. Jste zase tady ten vocář, tak koho jdeme zase dneska bojebat? You what? Never mind, sir. I can only presume that you have not enjoyed the benefits of a classical education, so I will not take umbrage if some of my illusions sail over your head, sir. I won't pretend to understand you, but I will endeavor to make you understand me. Either we do this right now, or I put a bullet in you and get on with my day. Please, I knew you were a violent man, Mr. Marston, but I did not think you were a stupid one. We need money to outfit my carriage. To turn a simple tradesman's vehicle into something more subterfuge. And I'm about to tell you how we are going to gain said cash. Now I know that you ride very well. Ale ne, neříkej mi, že zase další skurvený závod. Do prdele s tím, ty vole. Já to ještě nevymyslí, ale je mi úplně jasný, že to bude nějaký skurvený závod. Počkej, co? Já si mám jít sám? Dobře, tak jo. Reach, Plainview,
No, myslíš, že jako všechny ty místa, kde jsme malém dostali přes držku? A super. Partnership ends as soon as I have Bill Williamson. I appreciate your help, but I've just about had it with all your schemes. You need to realize what's at stake here. I know, John, I know. Just win this race and we'll be ready. I give you my word. Takže je to závod. Jasně, že je to závod. Tyhle, je to úplně jasný od začátku, že to bude nějaký posraný závod. Tak jo, bude to aspoň na koních, nebo to zase bude v nějaký tý polodrožce. No, já si můžu vybrat koně, a skvělý. Tak jo, podle čeho se má vybírat? Já vím, že potřebuji koně, ty vole. Jo, takhle. Ne, počkej, dejť. Já to nějak nechápu. Tak je to tady blbě napsaný, pokud se mám už přijet s koněm. Tak v tom případě si ho zavolám. Jo, dobrý. No shooting, stabbing, cliff pushing, rock throwing, cactus grinding, neck lassoing. Hele, nic z toho nemůžu slíbit, klidně bych si tady někoho za to laco přitáhl. Jako tam tu krávu v tom. Kdy to bylo? Pár hodin zpátky v gameplay. Zlatý Need for Speed pro Street, kde jsem nemusel být vždycky první. Tak, dobrý. Teď už to zvládnu se tady nějak udržet určitě. Potřeba pracovat s tou staminou. A jak to tady před chvilkou psalo někde v rohu obrazovky, tak držet se na trati. Jinak by to mohlo špatně dopadnout. Nebo spíš jako takhle mám maximum speed, no. To tam psalo. Doufám, že je to sprint a ne okruh. Stejně jako v Need for Speedech já nesnáším okruhy. Jak tady fandí, ty vole. Kurva, co děláš, vole. Táhni do prdele. Jak pa je to ještě dlouhý?
No, zatím v pohodě. Já s tou staminou už tak nějak pracovat umím, takže si nemyslím, že mají úplně šanci. A i kdyby se náhodou někdo přiblížil, já jsem schopný to zase vyrovnat, protože si nechávám tak nějak půlku té staminy, abych s tím dokázal nějak rychle pracovat. A je to tu. Ano, sám bych to líp neřekl. Let's take a moment to bask in the glory of our victory. Have we got enough money now? All right. Yes, once Seth and Irish have furnished their side of the bargain, I think we should be ready. Quite a team we've assembled, don't you think? A bunco, a grave robber, and a drunk. How could things possibly go wrong? Ale tady se objevil nějaký otazník. Co pa to je? Ale co tady brčíš? Já jsem si teda podle hlasu a podle stylu toho brečení myslel, že je to ženská, než si k tobě přiběh. I need your help. You and every other fool around here. No, they took her. They took my love. They stole Jeff's heart and they took her away. What are you talking about, friend? They took my love. They took Jeff's love by them gangsters. They hide out of Tumbleweed. Can you help me, partner? Partner, can you help me? I doubt it. But if I head up that way, I'll see what I can do. Help a fella out, partner. Have a soul. No, no, naštěstí Tumbleweed odsaď není moc daleko, co jsem se díval na tu mapu předtím. Že Tumbleweed je někde... Tady, že ano? To je kousek, hele, tam bych klidně jel. Když hele, tady ještě stáje, já bych se tam podíval, když už jsem tady poblíž. Tak proč ne? Nebo to je tady, jo? To počkej, jak to funguje? Co pa to je? Já už asi chápu, o co tady jde. No ale to si rád vyzkouším, ale obávám se, že v tom budu úplně noob. Takže. R-ko nahoru dolů. Nevím, co je to, jo, L, jasně. No jo, tak to úplně nevyšlo, dobře. První hod, vole, no, co se dá dělat. Sakra. Ale na to mám seru. Kde je ten kůň? Tak. Čekaj, a označil jsem si to tam vůbec? Jo, označil. Akorát jedu na špatnou stranu. To je asi poprvé, co v této hře vidím déšť. Nebo možná jsem už viděl, ale neuvědomuji si to. Já myslím, že je to poprvé.
Tady jasně. Já hrozně nerad dělám věci, které jsou takovej copy-paste. Jo, takovej Ubisoft totální shit, typický Ubisoft shit. Ale musím říct, že tady tyhle ty mise jsou dobrý. A dělám je rád, tyhle ty vedlejší. Protože mají smysl a není to vyloženě ti pozbírat tyhle ty píčoviny a podobně. Jako je to právě v těch... Ano, já si furt budu dělat prdel z Ubisoftu. Jako je to tam a bohužel i třeba v Resident Evilu. Ty vedlejší úkoly jsou úplně totální sračka. Sorry, ale je to tak prostě. What you doing here, mister? I've come for you. A mercy mission. Your poor wretch of a man lost his mind. Seen him at Raskeller Fork. My man? My man's dead. Lawman shot him about a month ago. Shot him in the back, coming out of a cat house. Gave himself his medals. Just like I gave myself to that poor bastard. Unless you've been to hell, you ain't seen no man of mine. Then where is she? Who? Jeb's girl. Who's Jeb? Creepy kind of guy. Short black hair, mustache. Oh, my, oh, my. This is Lucy. This is Jeb's girl. You dumb fool. Took it off him about a week ago. Then you better come with me. Yeah. We better get her back to her man, huh? You gone made my day. What a fine romantic you is. Well, come on, man. All right, follow me. Neříkej mi, že zase budu muset krotit toho koně. To je tak skurveně kretensky spíčená minihra, že bych... Dobrý, je to dobrý. Tak jo, tak kam pa teď? Zadej tu buchačku, už ne, ono to nejde. Vytáhneme laso, to se může hodit vždycky, že jo? Ježiši, já jsem taková píča. Já jsem takovej kokot. Já jsem tak hrozný debil. Až to není možný. Ale kdyby tady šla zanda ta zbraň, tak se to nestane. Bych nemusel vytahovat to spíčený laso. Ono se to tady zase objeví, co? Ale ne teď. Jako tam ty blinky, který jsem pěkně posral. Ježíš, tohle mě sere. A co hůř, jak dlouho bude trvat, než tam vůbec dojedu na ten další. Tak se teda aspoň užijem projížku pouští v dešti, která nevypadá vůbec špatně. Zvlášť na to, jak je ta hra stará, jinak mimochodem fakt sorry za to laso, to je blaplá pičovina. Já jsem to ani nechtěl pořádně udělat, prostě jenom, já nevím, co jsem dělal. Jsem prostě jenom nějak zamířil a hned ten quest byl úplně totálně v prdeli. Na to, jak je ta hra stará, tak tady to vůbec nevypadá špatně. Ano, já vím, že je to ta remaster verze, ale i tak.
Tak a tady to vypadá, že už by to někde mohlo být podle... Nebo ne? Jo, hle. Dobrý. Gentlemen, it's time. We must go. Why? What's happening? Seth has managed to get himself inside. But we can't leave it too long, or they will soon realize how very curious he is and remove him from the premises. Or slit his throat and watch him bleed to death. But for a minute, he will delight and amuse them. That's when he'll get us inside. Okay. Marshals of the law, when the shooting starts, take that as your cue to start awarding each other medals. Huh? I mean, take that as a cue to get inside and clean up the mess. Oh. All I care about is Williamson. It is vital we stop him. Agreed. That man is a stone-cold killer. Williamson's a proud fool. The question is which will win out between his pride and his instinct for survival. Ensconce yourself in the back of my wagon, John, so that we can make our grand entrance. Come on! Let's go! All right, good. Now just stay put until I tell you otherwise. That scoundrel Seth better not Bývaly podobný mise v Red Dead Redemption 2 a mně se líbily. Jsem rád, že i tady něco takového je. Jakože někam se propašovat, jak v trojský koni. And start shooting like you've never shot before. This is it, my dear boy. The moment of truth. Me and you, John. One last time into the breach. This is going to have to be the performance of my life. I hope my nerves don't get the better of me. I'll be honest, performance of my life. Jestli to bude podobný jako předtím, John? Tak jsme všichni právě mrtví. Thank God. I'll be ready with that machine gun, my dear boy. I'll be a sitting duck in there. My good men. What would you say if I said immortality was at hand? What would you say if I told you I could teach you to fly? What would you say if I told you I could turn a man into a beautiful woman? To je docela děsivá myšlenka, vole. But no more, gentlemen. I bring you wisdom from the east. I have here in this wagon some of the finest goods, the best medicines, and the newest inventions available for you and your families. Exotic trinkets from the far reaches of the earth, elixirs that give vigor and strength. And for you men of physical skill and athletic physique, this miraculous elixir can keep the muscles supple and relax the cords. It loosens the joints and gives a feeling of vigor and freshness to the whole system. Why, some men have reported to me that after drinking it for 1 month, they can chew through steel. Ty vole, kurva, vole. Jsem se do píči, vole, chtěl napít, ale ještě něco tady je. Hmm.
No, to je slušný burdel. Vík, já střílím. Tak, máte to, svině. Musím říct, že to stálo, to schánění tí machine guny za tuto. To je docela slušně dobrá prděl, takový kurevský spokojivý pocit tady, vole, slyšíme tolik. Some bitches escaped the other side of the fort. All right, let's go. Let's find those bastards. I think my work here is done. Godspeed, gentlemen. No, hele, radši vypadni. Čekej, se vytáhneme bůchečku, ne? Jako pořádnou, Johnny. To vidíš, to je ono. To už je lepší. Počkej, co? Jak to? Jak to, že chcípnul? No to je tu ten modrý, ne? Jestli to chápu správně. Tady ještě, moment. Hele, podle tohohle se schovávat je docela blbej nápad. To mi věř. Kudy pas jste se dostali dolů, jo, takhle? We still can't find Williamson anywhere. Hey, it's the snake oil guy! Gentlemen, let me in, for goodness sake! That fool must be hiding. Man, it is time to start tearing this place apart and find out where he's cowering! You got sense of urgency here, please? Open the gate! It's the snake oil guy! What Get the hell? Goddamn gate open and lock it behind him! Oh, we've got company, gentlemen. These scoundrels have got reinforcements riding this way. Oh, my good lord above. There must be 100 of them. No, sranda ještě nekončí, co, svině? Bohužel to odstrojují ty koně, protože kdybych měl myš, tak ne. Protože ji nemám, tak nedokážu líp mířit.
We looked everywhere. Hold on! Oh, darn, I missed it. Mr. Marston, we got a live one. He says, Bill's already run off to Mexico yesterday morning. You'll never get him. Javier Escuela. He's gone to see Javier Escuela. That should make things interesting. Where in Mexico? How should I know? Oh! Where in Mexico, you little shit? Someplace near Chuparosa, I think he said. That's bandit country. Chupa feckin' Rosa. Well, I'll take you there, John. I'm real popular down there. You just meet me at the ferry. I've got lots of friends down south. I'll see you at the ferry, Irish. I'll just get me things. I'm sorry about this, John. I guess you'll be heading to Mexico. So it would seem. How is it down there? Wonderful. A sweet, peace-loving people with a love of social justice. May you always find coin in your pocket. It's been a pleasure spending time with you, boy. You too, Mr. West Dickens. Marshall? All right, boys. That's enough. Takže Mexiko, jo? Není náhodou tohle to samé místo? Je to samé místo, kde ho no, úplně na samém začátku střelili? Je to ono. Ale tady to nikdy neomrzí. Vole, že ten Queen není schopný zastavit kurva u mě do prdele, proč si kurva mu vole myslíš, že tě volám asi do piči? Ach jo. To byla ta mise, kde jsem se příšerně nasral a spadnul ze skály, že jo? Mám pocit. Tady bych mohl dojet. Má to fakt dobrou atmosféru, jak to... Jak tady prší a všechno. Ježiš, ta stamina, ta mě tak strašně sere. Prosím vás lidi, kurva, kdo jste to hráli někde na nějakýkoliv platformě, taky vás to tak strašně mrdá ta skurvená stamina, nebo se mi... Nebo je to jenom mnou, já nevím. Ježiši Kriste. Dobrý. To mohlo skončit blbě, kdybych čuměl na minimapu. Jak je to ještě daleko, pro boha? Ty vole, teď já jsem úplný idiot. Já jsem si poznačil tamhle to a jedu celou budaníčko. To je fakt geniální. Tak jo. Tak jednoho krásného dne si tady uděláme část, kdy objedu všechny ty fialové místa. Protože tohle je fakt strašný.
Ale dá se tam tudy vůbec dojet, když už teda bych přijal myšlenku, že pojedu sem? Očividně dá. Akorát to trvá příšernou dobu tam dojet. Ale možná bych mohl jet radši po té mapě, protože to nevypadá úplně bezpečně, ale zatím dobrý. Dobrý, tak. Yes, well, that's what makes you such an interesting fellow, Mr. Irish. Ah, Mr. Marston, I've come to wish you well. How are you, sir? I'm okay. It seems that our friend Mr. Irish here is well connected south of the border. Oh, it's true. They love me down there. It's like a second home. I've got more friends than you could shake a stick at, should you so desire. So you know the way? Oh, it's easy. We just get on me raft here and let the current sweep us away to paradise. Come on then, Dobby. I'm not sure your idea of paradise and mine are quite the same, Irish. Relax. We'll have a great time and we'll find your man Williamson, no bother. I hope so. Hey, come on now. Look at it this way. I know we ain't exactly old pals, but, you know, have I ever done you wrong? No, but not through lack of trying. Hey! Well, you boys have fun down there. I shall miss you, John Marston. Thank you. Where are you headed? Oh, me? Oh, London, or Paris, or maybe Peking. I'm a traveling man, sir. This land is much too small for the likes of me. Well, try not to get yourself killed. Oh, well, yes, we men of science are not a very loved bunch in this land of myth and superstition. I'm off to the civilized world, where men like myself are revered and given medals. Ha! Have fun. The same to you, sir. The same to you. No aspoň, že maká teďko. Teďko se já klidně usadím a budu se dívat, že jo? Proč ne? You know me, Johnny boy. I'll be late to my own funeral. They say God invented whiskey to stop the Irish from ruining the world. Čiže co je? Vole? Aha. Cut the rope. We'll drift down river. For the love of God. Neběhej s mi sem, vole, před to, ty idioté. Ale fakt přikáží, seriózně. Kde jsi říkal, že je ta munice? Když mi to zaměřuje ptáky. Máte to. Když
Počkej, ale pokud půjdeme fakt do toho Mexika, tak mám možnost se vrátit a dodělat ty fialové mise? Nebo... To jsem možná fakt trošku skurvil, ale... Ty vole, tak to jo. Tak a má to. No to Dead Eye tady funguje docela dobře, musím říct. Jsem se lek, že má nějakou plovenou brokovnici, mi to přišlo. Má štěstí, že má aspoň jako on má pistoli, kterou je schopný něco tady udělat. Kde jsi říkal, že jsou ty náboje, Irish? Protože kurva, já si budu brzo potřebovat, vole. Kde jsi říkal, že jsou ty náboje? Tady? Jo. I'm just here for Bill Williamson. Well, I'm glad to be back. This place is a wild devil's paradise. Apart from the fellas trying to kill you. Down here they call me El Rato, the cat, on account of me stealth and cunning. I'm pretty sure Rato means rat, my friend. I like it though. A little more inventive than Irish. Well, you Americans never were very creative with your use of language, was you, John Marston? Já jsem si právě říkal, ty vole, už tady nikdo není, jak se přestanu krči zabednou. Ale vidím, že jim to prostě nestačí. Tady furt musí prudit. Každé máš ty náboje tady? Tady ne, nikdo mi to vzalo, nebo dalo. Kurva, já potřebuji náboje. Právě jste doházeli. Tu ten taky. Vidíte třetí. Všichni jsou mrtví, Dave, super.
Tak a fakt hele, dá se ten pták taky zaměřit dead eye? Nejde mi zapnout dead eye. Moc životu už nemám. A s nábojema těma je to ještě horší. Dobrý. Nabíj, dělej. A ten dead eye, kdyby se trošku doplnil, tak by to bylo taky fajn. Kurva, proč to zase zaměřuje, vole, skurvený ptáky do piče, kurva, vole. Tam snad jsou tady gangstři, ne, vole, ne, skurvený ptáci, vole, co to je? Do hajzlu. Wow, slušný. Co se to tady děje do píči? Aha. Dobře, ale tak tohle byla docela dobrá pojebávačka, protože ta bedna byla dost daleko. Já už jsem si pár tady beden trefil. A i když jsem byl třikrát blíž, tak to neudělalo takový rachot jako teďko. Jestli mě dáte na začátek, budu fakt hodně naštvaný. Neříkej, že jsem na začátku. Dobrý, more of the bastard, což znamená, že už tady nějaký bastardi byli. Že hádám, že nejsem úplně na začátku. Nehází to sem, ty zmrdě. Ne, já mám strach do toho střelit, protože předtím mě to odjebalo. Já tu bednu vidím, jako je lákavá, ale... Jako tak výsledek asi jsme tady všichni viděli, že jo? Že to nebylo úplně nejlepší. Ty vole, ne, pojď sem, vole, dobrý. Vážně? Jo, dokonce nám ten někdo připravil koně, pokud to teda nepatří jim, ty koně. These horses look fresher. And healthy. Before you degrade these poor fools any further, tell me where I'm headed. Of course. Let me think. You do know people down here, aside from your friends who welcomed us on the way. Yes, I think so. I was real drunk last time I was here, John. You know how it is. I met an American guy, saw him shoot a man. Drank with him in the village of Chuparosa. Funny guy. Or was that Canada? No, that was Canada. Guy here, not funny, but he's real nice. Failing that, you could try the provincial governor, Colonel something or other, some Spanish name. He's based out of Escalera. Played three-card stud with him. Or was it four-card Monte? I forget. He was a real nice chap, or maybe he was a real bastard. I was real drunk last time, John. Well, thanks a lot for your help. Oh, let me guess. You gotta be on your way. The famed hospitality isn't what it once was, and I've never been known to overstay me welcome. So off I go to greener pastures. Good luck, John. You're an angry and a feck ugly man, but not a bad one. Ha
Takže teďko jsem kde teda? Jsem fakt v tom Mexiku? Ne, teď jsem tady kousek od toho, kde jsem byl doteď, ne? Bude si tohle má být jako americká půda? A tuto má být mexická půda, což by asi odpovídalo podle těch názvů. Jo, Diaz Corona, Sa Perdilo a tak dál. Tak by to asi dávalo smysl. Jo. Dobrý. Takže se můžu vrátit a dodělat potom tu ty. Jasně. Dobrá, tak jo. Tak zase příště u dalšího Red Dead Redemption.